Udržitelný rozvoj má tři základní pilíře. Ekonomický, environmentální a sociální. Ve zkratce se o něm dá říci, že jde o snahu naplnit naše potřeby bez toho, abychom ohrozili budoucí generace. Pokud totiž nešlápneme na brzdu, hrozí, že budoucím generacím předáme svět, ve kterém nepůjde žít. Hory odpadu, vydrancované přírodní zdroje, nadále zhoršující se klima. Pojďme to změnit. Jak? Třeba tím, že začneme více využívat udržitelné produkty. Ty jsou vyrobeny v souladu s principy cirkulární ekonomiky, kdy je po celou dobu životního cyklu jednotlivých produktů myšleno na jedno – mít co nejmenší dopad na životní prostředí. Produkty a služby šetrné k přírodě zaručeně poznáte tak, že se prezentují důvěryhodnou ekoznačkou. Na světě existuje ekologických certifikátů spousta, ale jen dva z nich garantuje přímo České ministerstvo životního prostředí. Jedná se o ekoznačku EU, která je vhodná nejen pro zdejší trh, ale i pro zahraniční zákazníky a má jednotná kritéria napříč Evropskou unií. Druhou možností je ekoznačka ekologicky šetrný výrobek a ekologicky šetrná služba. V tomto případě jde čistě o národní certifikát vhodný pro český trh. Oba certifikáty v Česku uděluje Česká informační agentura životního prostředí neboli CENIA, příspěvková organizace Ministerstva životního prostředí. To je zároveň garantem nezávislosti celého procesu. Kritéria pro získání ekoznačky EU pak určuje přímo Evropská unie. Celkem lze ekoznačku získat v jedné z 25 kategorií. Dosud jí získalo více jak 5000 produktů a služeb, které vyrábí či poskytuje na 40 různých firem. V celé Unii je ekoznačkou EU certifikováno dokonce více jak 88 000 výrobků a služeb. Na produkty a služby s ekoznačkou můžeme narazit doslova na každém kroku. Pro větší přehlednost jsme je zařadili do 7 skupin, které vám teď představíme. Do průmyslu spadají maziva a materiály pro zimní údržbu komunikací. Tisk a papír zastupují produkty jako papírové utěrky, reklamní letáky či papírové tašky z vašeho oblíbeného obchodu. Ano, i boty či textil, kterým se potahují třeba pohovky, mohou mít ekoznačku. V domácnosti a nábytku jsou zahrnuty i dveře, matrace nebo třeba elektronické displeje. Hobby Market zahrnuje mimo jiné k přírodě šetrné barvy a laky, krytiny či půdní substráty. Nejvíce kategorií zahrnuje skupina drogerie a kosmetika. Spadají sem zejména detergenty a kosmetické výrobky. A nakonec služby. Ty lze certifikovat dvě – turistické ubytování a úklid. Kompletní seznam najdete na specializovaném webu ekoznačka.cz. Získání ekoznačky je podmíněno absolvováním nezávislého posouzení, které je v režii CENIA. Vše však začíná již mnohem dříve u samotných výrobců a poskytovatelů, kteří se pro certifikaci rozhodnou. Ti musí nejprve ověřit, zda spadají do některé z 25 certifikovatelných kategorií, jejichž seznam jsme si už představili. Následuje ověření souladu s pevně danými kritérii. V některých případech je zapotřebí jejich splnění prokázat laboratorními testy zaměřenými na ekologický původ či účinnost. Pokud vše souhlasí, je nejvyšší čas vrhnout se na sepsání samotné žádosti. Vše lze bezplatně konzultovat přímo s odborníky z CENIA. Po odeslání žádosti probíhá nejprve kontrola formálních náležitostí. Žadatel je případně vyzván k jejich doplnění. Následuje ověření způsobilosti, včetně inspekční návštěvy v provozovně. Když je vše v pořádku, získává žadatel oficiální certifikát v podobě zvolené ekoznačky. Tu může například umístit na obal výrobku, používat v rámci reklamy nebo přiložit jako potvrzení udržitelnosti v rámci tzv. Zelených zakázek. Zajímá vás, co konkrétně se prověřuje? Podívejme se na tři příklady. Prvním je turistické ubytování, tedy hotely, penziony, ale také kempy. V těch certifikovaných již z důvodu minimalizace odpadů nedostanete ke snídani malá balení másla či džemu a v koupelně budou pouze plnitelné zásobníky na mýdlo.
V rámci šetření energií teplo zajišťují vysoce účinné kotle a elektřina pochází z obnovitelných zdrojů. Spotřeba vody je zde regulována omezením průtoku. Druhým příkladem jsou úklidové služby. Při nich se nesmí používat toxické čisticí prostředky. Prim hrají ty ekologické. Body navíc lze získat využíváním vysoce účinných vysavačů či elektrovozů. Důležité je šetrné nakládání s vodou pomocí účinných útěrek a mopů z mikrovlákna. Samozřejmostí je třídění odpadů v sídle. A nakonec detergenty, tedy například univerzální čistící prostředky do kuchyně, na mytí nádobí, oken a podobně. Ani ty nesmí zatěžovat životní prostředí a zdraví. Musí obsahovat méně toxických látek a být snadno rozložitelné. Při výrobě recyklovatelného obalu musí být brán ohled na příznivý poměr jeho hmotnosti vůči počtu obsažených dávek. Účinnost se prověřuje nezávislým laboratorním testem. V neposlední řadě musí obsahovat přehledné informace pro uživatele, jak ho správně dávkovat, zda a jak používat teplou vodu a podobně. Zajímá vás víc o ekoznačení? Podívejte se na www.ekoznačka.cz.